Já bych vám rád něco řekl o Memory Networks. Předem se chci omluvit, protože já jsem Marka upozorňoval o víkendu, že když scháněl zoufale, jestli bych nechtěl udělat nějaký lightning talk, protože z nějakými lidi to odvolali, že na to dost možná nebudu mít moc čas a samozřejmě se to vyplnilo. Takže jsem tu prezentaci dělal ve strašném spěchu. Doufám, že to na ní nebude moc vidět a že se do toho nebudu moc zamotávat. A je kratší, než jsem chtěl, ale to je možná dobře, když to mají být lightning talks a nestihl jsem tam psát ty rovnice, což je možná taky dobře, že spíš budu mávat rukama. Takže o co vlastně tady vůbec jde? Když máme tradiční svět neuronových sítí, který teďka zažívají velký boom, používají se na computer vision, používají se i na zpracování přirozeného jazyka i na řadu dalších věcí, tak ta úloha klíčová, kterou řešíme v těch obyčejných neuronových sítích, je, že máme nějaký vstup, což je nějaký feature vektor, nebo to dokonce může být nějaká sekvence feature vektoru, nebo něco takového. A čistě na základě tohoto vstupu, nebo sekvence těch vstupů, máme vygenerovat nějaký label. Případně dokonce zase sekvenci labelu, nebo něco takového, ale vlastně stále je to mapování nějakého vstupu na výstup. Pokud se ale zamyslíme, jak přemýšlí člověk, třeba když čte nějaký text, nebo řeší jiné úlohy, tak člověk využívá vzpomínky. Asi jste si každý všimli, že občas používáte něco, co jste si zapamatovali někdy dřív. A to ty neuronové sítě do téhle doby moc neuměly, respektive maximálně dá se říct, že to uměli, že ty vzpomínky jsou uložené v samotném váhovém nastavení té sítě, když má nějakou trénovací množinu. Na druhou stranu, když pak chceme do toho systému uložit nějaké další informace, aby ten systém dál pak využil, tak tu síť musíme zase znova přetrénovat. Není to moc flexibilní. A další problém je, pokud potřebujeme pracovat s nějakýma explicitníma faktama, třeba si potřebujeme pamatovat, který protein co dělá. A teď ta síť teda nějakým způsobem má identifikovat, když dostane nějakou šílenou zkratku nějakého proteinu, že aha, to je ten protein, který dělá jako tuhletu věc. To ty normální neuronové sítě moc neumí řešit takovýhle úlohy, a nebo není jasný, jak by se to přesně dělalo. Proto je teďka jeden z populárních rozšíření neuronových sítí, na který vychází čím dál víc paperů, je to čím dál populárnější, jsou memory networks, zkracovaný MEMNN. A ta jejich pointa je, že dostanou nastup nějaký ten feature vektor, ale ten feature vektor hledají vhodné vzpomínky pro tenhle feature vektor v nějaké explicitní paměti, což je prostě nějaká množina buněk, kde jsou uloženy nějaké vzpomínky, které se tam ta síť předtím uložila. A jestli dostane nový vstup, tak ty vzpomínky se nějakým způsobem aktualizuje, pak najde vhodnou vzpomínku, která sedí na ten vstup a vygeneruje na základě té vzpomínky nějaký výstup. Jak to vypadá? Já to řeknu ještě několikrát, tohleto algoritmus a trošku precizněji během té prezentace. Takovýhle model je ideální zejména teda právě pro zpracování přirozeného jazyka. Když mám sekvenci věd, typicky třeba nějaký novinový článek, třísvazkovou knížku, něco takového, prostě sekvenci věd, a potřebuju na základě této sekvence věd nějakým způsobem uvažovat, například z toho extrahovat nějaký data, anebo třeba odpovídat na otázky. Existuje na vývoj těch sítí takový toj dataset, velmi krátkých, velmi jednoduchých, krátkých příběhů, kterýmu se říká BABI. A já jsem bohužel nenašel nikde vůbec, co znamená ten akronym, ale prostě říká se tomu BABI dataset. A vypadá to nějak zhruba jako takhle. To znamená, jsou to krátké příběhy několika věd, například jakože Mary šla do koupelny nebo na záchod, zatímco John je někde na hřišti, pak John přešel do předsíně a tam zvedl fotbalový míč. Mezitím Mary přejela ze záchodu do kanceláře a Bob šel do kuchyně a teď se zeptáme, kde je Mary. Jo? Nebo se zeptáme, kde je ten fotbalový míč, o který máme poslední informaci, že ho John zvedl a John je v předsíně. Nebo něco takového. A my chceme vyrobit nějaký machine learningový model, který dostane vstup takovýhle jako věd a najde tam v tom vstupu, a pak když dostává nějaké otázky, které se týkají toho, co dostal, tak dokáže identifikovat vzpomínku, kde pro zjednodušení v tomto jednoduchém scénáři každá věta je vzpomínka.
To znamená, ten systém nějakým způsobem zpracovává ty jednotlivé věty a každou tu větu překonvertuje na vzpomínku. A pak, když dostane dotaz nějaký, tak najde vhodnou vzpomínku a na základě té vzpomínky, z té vzpomínky vyextrahuje odpověď na tu otázku, kterou dostal. Samozřejmě občas je potřeba na odpovídání na ty dotazy víc vzpomínek. Třeba v tom případě toho fotbalového míče my potřebujeme propojit tu vzpomínku na Johna a tu vzpomínku na ten fotbalový míč. Tak ještě jednou, jak takovýhle model zhruba vypadá, ta architektura. Je to všecko jako velmi, velmi nový. Ten první paper na tohleto téma byl vlastně před rokem a půl necelým nebo něco takového. A ta základní architektura, zkráceně Igor podle prvních písmenek těch jednotlivých fází, je, že vždycky teda dostanu nějaký vstup, což je nějaký string, a ten string namapuju na čísla, nějaký číselní vektory, aby jsme s tím mohli dál pracovat. Pak uděláme nějakou generalizaci tohoto vstupu, to znamená, že ten vstup překonvertujeme na nějakou vzpomínku a tu vzpomínku uložíme do naší paměti, která může a nemusí mít nějakou omezenou velikost. A pak nějakým způsobem z této paměti vyextrahujeme něco relevantního k tomuto tomu vstupu. A to jsou zase čísla a ty čísla my zase pak překonvertujeme na konci třeba na nějaký string. Ten základní model, který první jakoby publikovali, je vlastně strašně triviální v podstatě. Udělá se to, že já dostanu na vstupu prostě jednotlivé vzpomínky, například Mary went to the bathroom, a pokud to potřebuji překonvertovat na nějaký jakoby vektor číselný, tak můžu vzít embeddingy jednotlivých těch slov. Víte, co jsou vektorové embeddingy slov? Říkám něco word to vec, tak to jsou vektorové embeddingy slov. To znamená, prostě jakoby každý slovo má třeba 50-dimenzionální nebo 300-dimenzionální vektor přiřazený v nějakým abstraktním vektorovém prostoru, ve kterém tenhle ten vektor má nějaký konotace s tím, co to slovo znamená. Když to zkomprimuju na velmi krátký popis, ale bylo to už o tom několik tolků, tak snad to všichni znáte. To znamená, nejjednodušší, co můžu udělat, je, že já buď mám nějaký stávající embeddingy, nebo si zároveň s tím trénuji nějaký embeddingy na tom datasetu a prostě zprůměruji všechny embeddingy v nějaký větě a to prohlásím za embedding celý té věty. A nejjednodušší způsob, jak to uložit do paměti, je mít prostě v té paměti místo na tolik vzpomínek, kolik dostanu na vstupu vět. To znamená, prostě pak jakoby vybírám, když dostanu nějaký dotaz, tak akorát, co já dělám, je, že já procházím všechny věty, které jsem doteďka viděl a mám nějaký jednoduchý matematický model, který posoudí, nakolik je ta, která konkrétní věta relevantní k té otázce. A pak prostě udělám to, že vyberu tu, která je nejrelevantnější podle toho mýho matematického modelu a mám pak další matematický model, který v této větě například vybere slovo, které by mě mohlo být nejrelevantnější pro nějakou odpověď. A toto slovo pak vyberu, překonvertuju zpátky na string a jsem hotový. A ty matematické modely, které byly v tom paperu, to byly nějaký složitý neuronový sítě s kdo ví čím, ale byly to velmi jednoduchý lineární modely, které prostě akorát dostanou na vstupu dva embeddingy a na výstupu vyrobí nějaké číslo, dejme tomu od nuly do jedničky nebo něco takového. Tohleto číslo vyjadřuje jakoby míru relevance. Z nás počítám, takovýmhle způsobem porovnám třeba s Where is Mary, porovnám Mary went to the bathroom a pak Mary traveled to the office a John picked up the football, Bob went to the kitchen a tak dále a vyberu z tohoto nejrelevantnější větu. A pak vlastně s jednotlivýma slovama v té větě zase porovnávám tu Where is Mary a zase mi ideálně vyjde nejvyšší číslo u toho office a to je to, co pak dám na výstupu. Než přejdu k pokročilejším Memory Networks, tak chci zdůraznit to, co jakoby je nejzajímavější a nejdůležitější, a to jádro vlastně toho researche tady je, problém při zpracování přirozeného jazyka, kdy mám nějaký dvojice vět nebo dvojice množin slov a chci vybrat
jakoby takový dvojice, který jsou jako nejrelevantnější. Tenhle ten problém, že jo, dřív ty hlavní problémy v NLP byly například sentiment analysis, kde mám jednu množinu slov, akorát ji přiřazuju label 0 až 1. Nebo mám, nebo chci dělat topic analysis a mám množinu, zase množinu slov a chci přiřadit nějaký label z nějaký omezený množiny kategorií. To jsou v podstatě jednodušší úlohy, které, já nechci říct, že jsou úplně vyřešený, ale už jsme v jejich řešení docela daleko. Na druhou stranu to, co právě teďka se snaží, to, co je teďka ten hlavní fokus v tom researchi je, když mám dvě věty a chci říct, co mají jako společného. Například další takový příklad je například, že mám nějaký dotaz do databáze a v té databáze vygrepuju všechno s klíčovými slovama na tom dotazu a chci porovnat, která věta v té databázi má jakoby nejblíž k tomu dotazu, je nejrelevantnější k tomu dotazu. To je něco, co by mohl dělat, chtít nějaký search engine, anebo třeba já se zabývám question answeringem nad nějakýma velkýma korpusama dat jako Wikipedie a když dostanu dotaz, tak v té Wikipedii chci najít větu, která je k tomu nejrelevantnější. A to, co se dnes, nebo taková jakoby nejjednodušší model, který se na tohleto používá a který je překvapivě jako úspěšnej, aspoň teda v těch paperech, na těma datasetama v těch paperech, je jednoduše to, že já vezmu vždycky jakoby embedding té množiny slov a trénuju nějakou matici, která mapuje mezi vektorovým prostorem, dejme tomu otázek, a vektorovým prostorem odpovědí. Nebo vektorovým prostorem různých druhů těch vstupů. A je to prostě jakoby matice v tomto případě lineární zobrazení. A pak jako míru podobnosti já beru v podstatě jenom jako dot product, který prostě jakoby vynásobí pak jeden vektor druhým po této transformaci. A pokud víte třeba, trošku jste se zabývali word to vekem, tak víte, že často třeba pro vyhledávání příbuzných slov se používá cosine distance, kosinová vzdálenost, která vlastně jakoby říká úhel mezi těma vektorama a ty vektory, které jsou jakoby nejblíž, co se týče tohoto úhlu, tak to jsou nejpodobnější slova. Dot product, neboli prostě jako lineární, ale takový to násobení vektorů, ze kterého vyleze jedno číslo, je jenom nenormalizovaná kosinová vzdálenost. To znamená, co tohle dělá, je něco velmi podobného jako ta kosinová vzdálenost. Já do toho takový detail, protože to jsou takové jako kejkle kolem jako lineární algebry, ale to, co to dělá vevnitř, je vlastně docela jednoduchá věc a přijde mi jako docela fajn vlastně pochopit ten smysl. To znamená, existuje jako jeden paper, který trénoval jednu matici a teďka v těch memory networks je to trošičku rozdílný v tom, že používáme teda taky jednu matici, ale tu matici tam máme dvakrát a pointa je ta, že ta matice nám jakoby z prostoru embeddingu těch slov a věd tady v tuhle chvíli namapuje do nějakého prostoru, který má nějakou nižší dimenzi a aspoň doufám, že je nižší, to se teďka nejsem 100% jistý, já myslím, že je nižší ta dimenze a pak vlastně z téhletý nižší dimenze, ten vektor, který jakoby reprezentuje to, co mají ty dvě věty společného, tak se zase jakoby, nebo je to vektor, který vyjadřuje jakýsi jakoby smysl v té věty, co se týče relevancí dvojic těch vět, tak do tohoto prostoru se přetransformuje i ta vzpomínka a pak se zase tady udělá ten dot product, a z toho vyleze nějaké číslo. A čím vyšší to číslo je, tím je to relevantnější. Takže co my pak, když děláme trénink takového modelu, tak jediné, co my děláme, je, že trénujeme parametry v této matici. To se dá dělat jako velmi jednoduchýma regresníma metodama. Nepotřebujeme na to nic moc jako složitýho. Dá se to dělat i v scikit-learnu, když chcete. A samozřejmě existují pak teďka nově v literatuře jakoby složitější projekční modely. Například, když používáme místo, aby jsme zprůměrovali všechny slova ve větě, tak často se místo toho používají nějaké formy rekurentních neuronových sítí, které postupně jako požírají slova a budou si jako skrytý stav nějaké jakoby
vektor, nějaký embedding pro celou tu větu, tak v tom případě takovýhle matice už jsou schovaný uvnitř toho modelu a už nám stačí pak třeba jenom ten dot product. No, tyhle ty memory networks vlastně se dál vyvíjejí, objevují se na to další a další papery. Samotný memory networks byly vylepšený různýma detailama, do kterých asi nemá cenu chodit do podrobností, ale v zásadě, když možná bude lepší, když prostě jako ukážu na různých tázcích, jak dobrý ty sítě jsou. Co se týče toho Babi datasetu, tak můžu se, tak mám spousty různých druhů otázek, na kterých se můžu ptát a na kterých můžu měřit, jak dobře to funguje. Jednak jsou takový jednoduchý, který se prostě ptají na nějaký údaje, který prostě jako odpovídají nějaký fakt, nějakým jakoby faktům. Například, když jsem se ptali, kde je Mary, tak to byl single supporting fact, to znamená, stačila nám jediná vzpomínka na to, aby jsme teda se dozvěděli, kde je Mary. Když jsem se ptali, kde je ten fotbalový míč, tak na to už jsme potřebovali vzpomínky dvě, kde je John a že John vzal fotbalový míč, tak to je ta kategorie two supporting facts. Ale máme i spoustu jiných otázek, máme jasnou otázky například, máme otázky, které chtěli jako něco spočítat, a nebo máme nějakým způsobem otázky, u kterých je potřeba dělat už nějaký, jakoby, nějakým způsobem blíž vnímat čas a podle posloupnosti událostí něco odvozovat a tak dále. Všechno to jsou teda ale otázky, které jsou založeny na krátkých odstavečcích, to znamená, a mají omezený slovník. A to znamená, není to tak, že tady nám vynoří nějaká silná AI, která prostě dokáže cokoliv dedukovat, vymyslet a na nějaký neuronový sítě začnou dokazovat matematické teorémy a tak dále. Všechno to jsou stále jako toy examples. Na druhou stranu, jako v těchto těch jednoduchých exemplech se ty neuronové sítě v nějakým jakoby zhruba state of art dokázaly naučit už skoro všechno. A teď vlastně ty lidi přemýšlejí primárně, jakým způsobem vyřešit tady ty faily, to znamená, jakým způsobem tu síť naučit třeba i pracovat s nějakýma seznamama a tak dále. No? Jasně, to znamená, že tyhle ty čísla, tak to je prostě procento od otázek, který ten systém odpověděl správně. To znamená, stovka je, že to funguje. Nebo bere se to tak, že když je to víc než 95%, tak už to tak nějak funguje. A to je jako dobrý. A tady to číslo říká, na kolika exemplech jsme museli tu síť natrénovat, aby se ta síť začala tohleto odvozovat. Naučila tohleto odvozovat. A fail je tam, kde prostě není dost exemplů na to, aby ta síce to nedokáže naučit. No. Ještě jsem se chtěl zmínit, nevím, jestli už nemluvím moc dlouho, ale chtěl jsem se zmínit ještě, že jako takový, tady už mám závěr, dobře, takový jako model, který se teďka, ze kterého se často vychází, který se říká end-to-end, je memory network, která ale už reprezentuje takzvaně end-to-end model. To znamená, protože často, když mám nějaký machine learning pipeline, tak ta se sestává z nějakých izolovaných modelů, který klasifikují nějaký speciální task. A když chci řešit nějaký ten jako velký task, tak zvlášť natrénuju ty jednotlivý modely a pak je spojím za sebe a podívám se, jak dobře to funguje. To znamená, v tom případě těch memory networks, já mám prostě zvlášť natrénuju dejme tomu zvlášť natrénuju jakoby embeddingy, pak zvlášť natrénuju ten model té relevance, pak zvlášť natrénuju model, který vybírá ty výstupní slova a potřebuju na každý z toho potřebuju takzvaný gold standard, neboli správní odpovědi. To znamená například u těch memory networks součástí toho datasetu musela být i informace o tom, že na odpovězení na otázku where is Mary je relevantní zrovna věta Mary traveled to the office. Jo, to muselo být součástí toho zlatého standardu, tato informace. Výzkumníci machine learningu mají rádi end-to-end modely proto, že je to jakási prostě architektura, která, ve které nějakou derivaci z nějaké výstupní vrstvy můžu propagovat
celou tou velikánskou architekturou, která nemusí být jenom jednoduchá feed-forward síť, která má prostě jakoby fully connected layers, to znamená plně propojený jako vrstvy nějakých uzlů, ale může to být i něco jako výrazně pestřejšího, ale nakonec vlastně jakoby se učí všechny ty podjednotky zároveň a taková síť mimo jiné pak třeba už nepotřebuje ten gold standard. To znamená ještě lepších výsledků, než byli v tom původním paperu, dosáhli v trošku teďka v trošku novějším článku, kde právě tu architekturu trošku zmodifikovali tak, aby tam ty gradienty šly prostě kompletně propagovat. A tak jakoby velmi krátce, ještě na závěr, abych teda zrekapituloval, jak to funguje. Na vstupu mám sadu vět, to jsou ty vzpomínky moje, ve formě vektorů a vektor nějaký otázky. Nebo dejme tomu, nemusí to být ve formě vektoru, je to ještě ve formě stringů a trénuju embeddingy, neboli jakoby konverzi ze stringů na ty číselní vektory, tak zvlášť trénuju embedding pro otázku a dva různý embeddingy pro odpověď a ve chvíli, kdy teda tu otázku zakóduju do čísel, tak tu mám jakoby zvlášť model, který jakoby z embeddingů podhadné pravděpodobnosti různých vzpomínek, že odpovídají ti otázce. A pak tu mám ještě jiný model, který pro každou tu větu se učí, jakým si způsobem embedding té odpovědi v té větě. Neboli té části té věty, kterou chceme vypsat uživateli v případě, že tato věta odpovídá na otázku. A pak vlastně, když dostaneme tu otázku, tak udělám vážený součet vektorů pro odpovědi těch jednotlivých vzpomínek, které jsou vážený tím modelem, který předpovídá pravděpodobnost, že tato vzpomínka bude obsahovat tu odpověď a vypadne mi z toho nějaký teda jakoby finální embedding té odpovědi, který proženeme zase ještě nějakou váhovou maticí, která už nám pak predikuje, který slovo bude ta odpověď. Tohle to je pak jako rozšíření, pokud chci víc než jeden ten supporting fact, to znamená potřebuji používat víc než jednu vzpomínku. Pokud chci řetězit vzpomínky, tak já vlastně udělám to, že ten embedding té otázky postupně obohacuju o ty jednotlivé vzpomínky, které jsem nalezl a takhle to iterativně dělám, dokud nenaleznu tu odpověď. Tak, už jsem vás doufám dostatečně vyčerpal. Tady jsem napsal sorry for the brief presentation, nevím, kolik času jsem strávil, možná to zase tak brief nebylo, tak sorry for the long presentation. A chtěl bych zdůraznit, že tohle to jsou stále jakoby takový toy datasety, ale na druhou stranu pointa tohle toho je, že když my se takhle učíme, jakýma metodama porovnáváme dvojice vět, tak tohle můžeme aplikovat na nějaký speciálnější úlohy, například třeba v těch vyhledávačích nebo v těch question answering systémech a můžeme tímhletím se inspirovat při řešení speciálních úloh, které nejsou takhle jakoby tak moc strong AI, ale zase jsou jakoby v praxi využitelnější a máme třeba větší datasety a tak dále. Pokud se chcete podívat na vyloženě state of art, ty nejposlednější výzkumy, tak doporučuji tady ty papery. A pokud si s tím chcete někdy náhodou pohrát, tak když si stáhnete Keras, což je super framework pro práci s neuronovými sítěma i hlubokýma neuronovými sítěma, tak přímo součástí Kerasu je v exemplech implementace několika variant těchto memory neural networks a ten dataset, tak ten se dá normálně stáhnout z webu Facebooku, jde to snadno vygooglit. Tak děkuju za pozornost. Dotaz. Jak je tam vlastně vyvěšené to, aby to preferovalo tu výčerstvější paměť, co se naučí samo? To je dobrá otázka a v takový ty úplně základní variantě to vyřešený není, ale běžně se používá rozšíření, který nějakým způsobem modeluje právě i časový vývoj a je tam prostě jako trénuje se ještě další matice a pak vlastně, jakoby, která se pak jakoby aplikuje na ty vzpomínky a prostě je tam zakódovaný ten time index a tím se to zhruba řeší. Já to přiznám. To přišlo vlastně nevíc, jasně. Někdy jinde, jako úplně dvě rovnako relevantné věci. Jasně. A
tohle to se řeší něčím, co jsem tady jako moc nezmiňoval, možná to bylo jenom jako v nějakém bullet pointu, aby to už nebylo moc dlouhý, ale je tam na to prostě model, který řeší tuhle progresi v čase a některé vzpomínky jakoby zapomíná nebo potlačuje. Je to zase další matice akorát. Tak rekurentní neuronové sítě a obecně neuronové sítě se pro časové řady určitě používají. Prosím? U těch memory, tak tam jsem zatím aplikaci neviděl, což neznamená, že by nutně neexistovala, ale nejsem si jistý, jak by se tam ty vzpomínky teda vlastně pak jako používaly. No, to asi pak záleží prostě, úplně mě teďka nenapadá z hlavy nějaký příklad s jinou časovou řadou než NLP, kde by ty vzpomínky jako sedly tam hezky. No. A ty říkal, že ty základní varianty se tam používají od embeddingy celý věty, ale potom v těch příkladech to neřekl, to nevrátilo, že Mary je v kuchyni, ale to byla jenom kuchyni, tak jak to by to bylo? Jo, to je, já jsem to asi moc jako nezdůraznil, ale v zásadě jakoby my nejdřív vybíráme tu jakoby relevantní vzpomínku, ale pak vlastně tady máme jakoby druhou S-kovou funkci, která má úplně tu samou formu, akorát používá jinou matici, která vlastně projde jakoby jednotlivý slova. To znamená, ten systém sice jakoby pro tenhle výběr používá ten kolektivní embedding, ale stále ještě stranou má i ty embeddingy, ze kterých se to složilo a ty si to pak projde a vybere.